Pouze několik obcí v České republice se může pochlubit skutečně vysokým procentem přijatých dětí do mateřské školy. Mezi tyto obce se od loňského roku řadí i Otrokovice. Až na několik výjimek totiž mohla otrokovická školka vyhovět všem rodičům, kteří podali žádost o přijetí dítěte k předškolnímu vzdělávání. My jsme zhruba před rokem a něco řešili stejný problém, to znamená příjem dětí do mateřské školy a vyšlo nám, že lze předpokládat, že bude masivní množství maminek a dětí neuspokojeno v případě tedy umístění v mateřské škole. Dělalo to zhruba něco málo přes to, takže to bylo pro nás neúnosné. Takže jsme v koalici si sedli a řekli, pojďme s tím něco udělat. První varianta byla rozšíření kapacity o jednu třídu. To zřejmě by asi neřešilo ten problém nějak radikálně, tak z toho jednání vzešlo, že bude nejvýhodnější prostě jít a masivně tedy rozšířit kapacitu od mateřské školy o tři třídy. Volba padla na základní školu v Trávnikách, kde část školy nebyla obsazena, takže to úplně volalo prostě pro toto umístění. No a ve zkráceném čase se nám podařilo realizovat toto rozšíření. Takže teď máme na stole výsledky přijímacího řízení dětí do mateřské školy pro letošní rok a vychází nám, že neuspokojeno zůstalo 22 maminek a dětí, což není taková hrůza. Spíš bych řekl, že to je velmi pozitivní informace. Navíc víme ještě, že do začátku září, kdy děti budou nastupovat, se ten počet setřepe ještě, to znamená minimálně 5-6, možná i více volných míst bude k dispozici, takže z těchto 22 předpokládáme, že minimálně 5, 6, 7 maminek a dětí bude uspokojeno. Co je pozitivní a velmi důležité je to, že všechny děti rodičů, kteří pracují, jsou umístěni a dokonce jsou umístěni také děti i těch maminek v případě rodičů, kteří mají slíbenou práci jakoby v průběhu toho příštího školního roku. Zajímavého hosta měli děti ze základní školy Trávníky. V rámci školní výuky se mohli seznámit s kanisterapií, která se zabývá léčbou pomocí vycvičeného psa. Tak je to jedna z terapií, které vlastně pomocí psa uklidňují děti. Prostě styk se zvířetem člověku pomáhá ve většině nějakých duševních špatných rozpoloženích. No, Číra. Ten poslouchá? No, musím. Ono totiž to je pejsek, že když se náhodou někde ztratíš, tak možná, že přijde tě najít. My jsme pozvali paní Kláru do družiny, protože jsme chtěli, aby si děti zkusili takový živý kontakt se zvířetem a speciálně teda se psem, protože většinou tady máme sídliští děti a pokud mají doma pejska, tak mají pejska takového malého mazlicího, aby taky viděli vlastně, že ti psi něco dokážou. No a učíme taky děti, aby se k těm zvířatům vlastně uměli chovat. Kanisterapie má výborné využití nejen pro zdravé děti, ale především pro tělesně i mentálně postižené, nebo například pro klienty při rehabilitaci. Například u autistů pozvolným a dlouhodobým působením může pes plnit roli prostředníka mezi jejich světem a okolím. Věková škála klientely je opravdu široká. Od kojenců po seniory v nejrůznějších prostředích, sociální, vzdělávací a zdravotnická zařízení, ale třeba i v rodině klienta nebo ve školní družině. Město Otrokovice šetří elektrickou energii. Jen v posledním roce se podařilo uspořit 100 000 korun. Hned po volbách jsme se rozhodli, že bychom chtěli zavést systém centrálního nakupování nejrůznějších komodit. Jedna z těchto komodit je silová elektrická energie, proto jsme vytvořili pracovní místo zde na městském úřadě člověka, který se bude centrálním nakupováním zabývat. Tento člověk několik měsíců usilovně pracoval a dokázal ve spolupráci s řediteli městských organizací, vedoucími našich odborů i vedením městského úřadu se zhromadit všechny data nutná k tomu, abychom mohli analyzovat o nich 349 odběrných míst. Dneska nemáme ještě všechno k dispozici, ale převážnou většinu toho k dispozici je. Rada města Otrokovice se rozhodla, že půjde pro nákupování elektrické energie cestou pozvolnou, to znamená do roku 2013 prodloužíme smlouvy se stávajícími dodavateli tak, abychom měli zajištěnu tu výhodnost. Tato výhodnost přepočtena na peníze znamená úsporu 750 000 korun.
do dalších let, léta 2014 a 2015, bychom chtěli sesumírovat a zhromáždit všechny smlouvy, které máme na odběr elektrické energie u těch odběrných míst, a poté se rozhodnout, jestli budeme soutěžit na komoditní burzu, anebo prodloužíme smlouvy se stávajícím dodavatelem. Jevila se možnost, že bychom i teď prodloužili smlouvy o více než jeden rok, o dva nebo o tři se stávajícími dodavateli, ale zde jsme naráželi na zákon o veřejných zakázkách, který nám toto neumožňoval. To množství by se muselo soutěžit. To znamená, my jsme zvolili tu metodu tak, abychom co nejvíce ušetřili, a to je to, co jsem říkal, 750 tisíc na jeden rok, to je úspora, a na další léta budeme zvažovat, jakou cestou půjdeme. Z pohledu nákupu silové elektrické energie je velmi důležité říct, že my jsme čerpali údaje a informace od Zlínského kraje, který se dlouhodobě věnuje centrálnímu nakupování a za poslední léta dokázal uspořit na elektrické energii a nákupu této energie prostě peníze v řádu desítek milionů korun. A také velmi intenzivně jsme komunikovali při přípravách našeho systému s energetickou agenturou Zlínského kraje, která má v této oblasti velké zkušenosti. Jak to vypadá, při reprezentačním tréninku si mohli vyzkoušet zájemci z řad mladých fotbalistů. Ve sportovním areálu Baťov se totiž odehrály vzorové reprezentační tréninky určené pro 10leté a 11leté fotbalisty. Smyslem akce, tady téhle akce je vlastně podpora de facto našich reprezentantů, kteří odcestovali včera na Euro, a propagace fotbalu tady v našem regionu. My jsme to chtěli udělat pro tu kategorii mladších žáků a de facto zpropagovat fotbal profesionální, proto tady máme pozvané i zástupce dvou našich ligových klubů, což je Tesco Mazlín a prvně se Slovácko, a těch nejnižších složek, protože tohoto odpoledne se účastní kluci z toho masového fotbalu, z těch základních skupin. No, tak jednak to je pojmuté právě tak, aby tito kluci si zažili tréninkový proces pod vedením trenérů profesionálních. To je jedna věc. Ti kluci budou oblečení v reprezentačních dresech, ve stejných dresech, jako budou naši reprezentanti hrát v Polsku mistrovství Evropy. No a druhé řadě je to pojmuté jako seminář pro trenéry, kteří mají možnost se na ty tréninkové jednotky, které budou na obou polovinách nezávisle na sobě jdoucí, prostě možnost porovnat své metody s metodama těchto trenérů, které fotbal prostě živí. A na základě toho, po skončení tady tohoto odpoledne, bude s trenéry seminář. A jsem přesvědčený o tom, že každý trenér, ať to dělá prostě na té základní úrovni nebo na té profesionální, se snaží ten fotbal nebo s těma dětma pracovat pokud možno co nejlépe, ale spíš jde o to prostě, aby tito trenéři měli možnost si porovnat svoje metody, zkonfrontovat tady ty věci, které prostě dělají v tom tréninkovém procesu, a de facto o tom fotbale zase daleko více se bavit. Já myslím, že tady těma odpolednama, které chceme dělat nejenom dnes, ale i z hlediska do budoucna, tak že ten fotbal můžeme v těch nejvyšších složkách prostě posunovat. Tak je to samozřejmě absolutně pilotní projekt podporovaný Fotbalovou asociací České republiky. Smysl toho projektu je, aby kluci si zkusili reprezentační trénink pod vedením profesionálních trenérů. A co se týká kvality, samozřejmě přenést ty kvalitní tréninky od toho profesionálního fotbalu do těch nejnižších složek fotbalových, protože na těch nejnižších úrovních okresní soutěže tam ten tréninkový proces nemá moc společného s tím, co se prosazuje ve světě, takže smysl toho je ukázat tady těmto trenérům, ukázat, jak by se měli trénovat i tady v těch nejnižších složkách. Ve spolupráci se Zlínským krajským fotbalovým svazem se na přípravě toho projektu podílel Ladislav Blažek, který je jeden z duchovních tvůrců toho projektu, Petr Zapletal, který to zastřešoval po tréninkové stránce, a poté organizační Radek Lukáš, sekretář krajského fotbalového svazu. Pro nás je velmi důležité, že nad tím převzal patronát přímo předseda Fotbalové asociace České republiky, takže i ten tomu dal takovou tu potřebnou váhu.